Takže stavba Reichu, epizoda 2. Ne, hele, tady je velitel Himmler. Víš, co má jakoby za schopnosti? German General. Military Merit Order, že má experience gain vyšší a supply consumption menší. Reichsführer SS. Experience gain minus 75%. Offense minus 20%. Nějaký impact rush minus 250%. A pak tady má další trade, ten je nejlepší. Inkompetentní generál, experience gain minus 20, offense minus 20. Já jsem se utočil na Švédsko, ty vole. Je to lama. Je to lama. Je to hovado. Mám se utočit na Švédsko? Ale že musíš trochu vystavit své jednotky, ne? Moje jednotky jsou úžasný. Já víš, kdo bude velet mý říši? Jak mám vystavit další jednotky? No v produkci, že jo? No production, a to mám dát division. Divize jsou pozemní, jednotky, aircraft, že letectvo. Jako to jak, jo jasně, tak jim dám, co v sobě mají mít a tak. No tam skládáš divize z brigád a máš tam už nějaký přednastavený, tak můžeš dát nějaký ty přednastavený, jaký to. Infantry. Tamhle budou... Pane bože, on fakt... Ježiši. Co? Tady je Führer Hauptquartiere, nebo prostě Führerův štáb. Je tady Tom Hitler, Göring, Goebbels a von Ribbentrop. Ty vole, že bych je všechny poslal třeba do prostě Atlantiku. Nebo do prdele. Abych se jich zbavil, víš co? Jasný, no. Tak udělám lehkou mechanizovanou asi. Dva armored cary, semi-motorized infantry. A inženýr jedny. Ne, vy budete zabezpečit tady Siegfriedovu linii. Jo, a ještě, když si dáš diplomaci, tak jdeš zase automatizovat obchod, protože ono se to vyplo. Okej. Kde je Sovětský svaz? Já si chci uzavřít na Aggression Pact. Hey, just... Národní odběrový zákon. Jen protože náš národ není ve válce, neznamená, že bychom se na ní neměli připravit. To schválím. Bole, co to znamená, že mi to píše, že non-aggression pact a pod tím to píše impossible? No, že to asi nepřijmou. My chtěli trade agreement, jo. To jste pěkný smrdi teda, no. Germany, non-aggression pact. Přijmeš ho? Počkej, tady můžu ještě nějaký ty... Válečná ekonomika, jo? No, tak dobře. Tak dělej, přijmi to, já nechci být například. Tak dobře, no. Už ti nemůžu vyhlásit válku, doufám, že jsi spokojený. Jsem. No to by se sakra měl být. No tanky staví, teda nejrychle se staví pěchota, to trvá asi půl roku. Co až prdele. Ale můžeš jakoby je stavět buď to sériově, nebo paralelně. Nějaký Sověti tady na mě používají nějaký diplomatik něco, ale k ním nechci. Počkej, diplomatie je Finsko, já tě musím začít ovlivňovat. Dělej, ovlivňuj mě. Ne, takhle, hele, můžeš si koupit production, hele, můžeš si ode mě koupit production license, třeba, že můžeš to vyrábět moje vozidla u sebe. To se mi líbí, kde seš? Ale musíš počkat, až budu mít něco pořádného, ty vole, teďko, víš, z čeho se skládají moje panzer divize? Z čeho? Z panzeru 1A. Je to pořád lepší, jak mám já. Schützen Batalion. Motorizovaná pěchota, mají tam na obrázku panzer 3A MP40. A 220 do dvojky.
Prostě profíci, víš, co těžký jsme. Panzerkampfhaken neubil Farcoik, ty vole. Nahrávat tento historický event. To dáme... Tady. Asi dát very easy sověc. A tak asi, jak jako, ne, já tak já bych dal normálně easy, ať to je nějak to, já dal všechno normální. Dobře. Co věti mi natrhnou prdel, viď? Hele, ta infrastruktura, předpokládám, to je, jsou zákopy a podobné věci, ne? Infrastruktura, to je, myslím, jako normálně cesty a železnice a takovýhle. Jo, jasný. Reokupace Poriní, beru. Jo, okupuj to Poriní. One reoccupation of the Rhineland. Once the home from a secure, Hitler turned his attention to the foreign policy with four increasing their in X. Bla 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 bla. March 7, no tak to jsem předstih asi o dva měsíce, no. Je chvíli, kde jsem třeba cvičej ty nové jednotky, kam jsem poslal ta divize po tom, co jsem jí dodělal. Ono, kdy, ono se ti to prostě postaví a máš tam možnost jí položit kam chceš. Tam se ti prostě ukáže takový ten štítek s tou divizí. Jenom. Ale je dobrý, že se tady můžeš přečíst jako mají výzbroj. Třeba můj Schützen regiment má MP38, 8 cm granátomety, nebo jako minomety, 15 cm houfnice a Panzerbüsche 38. Tak teď už to, co mám já, jo? Což je celkem úspěch, když je rok 36. Hele, sovětský se si nesnaží přemluvit, abych se k tím přidal. Víš, co mám já? A serim. Já mám finský modifikace Mosin Nagant. 7,62 mm Lahti M26 Infantry Support Weapons. 76 mm Vuorika Nua M04 Light Artillery. A Boys MK1 Infantry Anti-Tank Weapons. Panzertruppen Kommando. No. Nemůžu to změnit, ty zbraně? Cože? Nemůžu ty zbraně změnit? Ty se měnějí výzkumem. Když zkoumáš lepší a lepší věci, tak oni se jim potom nahrazujou. Dobře. Saarbrücken. Takový zajímavý země tady. To jako okresy, nebo ty teritoria. Ale já tady mám další rozhodnutí. Wehrmacht Upgrade Events. Tato událost vám dává možnost aktivovat sérii historických divizí Wehrmachtu a několik Luftwaffe velitelských reorganizačních eventů. Třeba, že se pěchotní divize upgradeují na motorizovaný, třeba 29. a 20. a tak dále, a tak dále. Tady je Do you want personality effects? Mám dát yes nebo no? A je tam obrázek Hitlera a Stalina. To je, no to je prostě jaký mají to, no, jaký mají ty Führeři prostě vliv na to. Yes. Prostě Finsko povstane. Udělám skandinávský impérium a rozdrtím sovětský svaz. A pak se ještě, pak anšlusnu Spojené království. Allow the events. Battle Commander Introduction. Unit represents an important general. This unit can be used to turn the tide in the battle and provide a bit of pressure. Come with the price, Dark Rish. Keep maximum commanders, protože kdyby se chtěl zbavovat von Klugeho, Boka nebo Modla, to jo. Je nebylný, docela. Geisenau in Scharnhorst. Scharnhorst, to byl sesterský bitevní lodě. Jasný, podíleli se v útoku na Norsko a... takovýhle a zničili několik to. Buďte můžu vyzbrojit 28 cm kanony nebo 38 cm kanony, ale bude trvat ostatní víc.
38. Ježiši Kriste. Víš, co zkoumám za infantry support weapon? Co? 7,62 mm maxim. No co, aspoň budeš rychleji spinovat sověty. Hele, Guy, as the controller of your nation. Jako vůdci svého národa máte skoro božské schopnosti kontrolovat každý aspekt vaší armády, ekonomie a diplomacie, jako... To je dobrý, když hráte za Německo, ztratíte území, nějaký území nebo vaše suroviny klesnou pod určitou hodnotu. Spustí to event, kdy po vás bude Hitler chtít, abyste to vzali, abyste to nebyli zpátky, Creation of Battle Commanders, great news. Počkej, letecký základny ve východním Prusku. Builder basis. Hitler taky spustí náhodný pozitivní boost pro suroviny nebo technologii nebo penalty. A asi na to seru, protože nechci, aby se mi Hitler sral do velení. A dám, že ne. Berghof byl dům Adolfa Hitlera v Obersalzbergu v Bavorských Alpách blízko Berchtesgadenu. Kromě Wolfschanze ve východním Prusku Hitler strávil zde více času než všude jinde během druhé světové války. Hitler Residence. Cože, já ztratím 5000 surovin. Ale zase dostanu, a to pozor, letiště v Reichenau. Jo, tam byl Hitler, to byl vlastně Berghof. Já jsem ho poslal do Berlína, tak ho budu se poslat zpátky. Anti-aircraft guns level 10, Raider Station level 2 a Fortress. Jasně, Hitlerova rezidence, proč ne? Takže Hitler je zpátky do Reichenau. Zvlášť když ti velí Himmler, to tam dojede tak v roce 38. Tak tohle, můžu to už prosím tě zase zapnout? Jo, sorry. Teď zkoumám light armor, nebo se o to aspoň snažím, abych uchyl nějaký tanky dokonce. Máš blbý docela. Počkej, teď mi tady vyskočila nějaká velká tabulka. Typy motorů. Tohle! Sorry, tak já to musím přečíst, než to zase skočí pryč. Tak počkej, tak já to zpomalím aspoň. Typy motorů, aircraft protection level and tank armor type. Litý mají nízkou ochranu, ale jsou levnější. Svařovaný mají vyšší a jsou dražší, to je logický, jo? Určitě jsi dieselový motory. Počkat, a litý nebo svařovaný? Veldy, co asi svařovaný, co? Jo, a cast jsou litý. A, že by... Počkat, Počkej, to si musím důkladně rozmyslet. Já jsem si dal lehký letadla, diesely a litý tanky. Pak začnu zkoumat sloped armor, shirzeny a tank destroyery. Ty chceš mít divize štugu, viď? To nebudou jen tak nějaký štugy, to budou finský štugy. Ne, já nebudu mít štugy. Já nevím, co půjdu, infantry support tanky asi ne. Já půjdu lehký tanky a střední tanky a to bude všechno. Bohužel Tiger teda má smůlu, no jako. Já půjdu těžký jenom. A takže diesel engines a dám si welded armor. Protože když už tak si chci dát záležet na tom a těžký letadla nebo to, a tak asi si dám těžký. Ne, dobře, lehký. Fašistický milice. Activate this unit. Dáme reorganizace těch. A takže si dám lehký letadla, diesel engine a welded armor. Chcete revolty?
Pokud si Zdali, jo. vyberete ano, zkus ty povolí to povstání revolty a takhle a... Když vyberete ne, tak AI populace bude jenom poslušná ovečka. Ale zase money minus 50%, tyjo. Ten nám, jo, do your worst. Když jsem dělal na mobilizaci, ty vole. Finland is mobilizing, Finland is demobilizing. Brrrr, já jsem překlik. To je jako dost závažný problém. Ale ta mobilizace může být dost prekérní věc. To je, kdyby jsem už konečně... Hanover. Ne, nechci Hanover, už je starý. Asi si... Počkat. Schutzstaffel. In 1936, the SS consists of three regiments, Leibstandarte, Germania and Deutschland. During the game, if you decide to, you will receive some events and decisions regarding the SS and its historical divisions, both foreign and Germanic. Sometimes you will have to merge brigades and divisions by yourself, for example with SS Das Reich, which you will receive bit by bit, starting with Deutschland and Germania regiments. You will also have the opportunity to disable all SS events and decisions. Super, ty to zapni. I don't want SS in my game, nope. You positively want SS in your game. Já si nehistorický plný divize, to nemusím pak meržovat samostatně všechno. Už to zapni. Sorry. Tak jo, tyjo. Udělám infantry support tanky a medium tank. No vlastně tady když mám ty super panzer divize, tak ty bych spíš měl poslat do Lucemburska, abych je mohl odříznout potom. Budu se tady všechno posunout. Všechno směrem na sever. Čeká to zase zpomalím. Sino-German Cooperation, počkat, to je. Já můžu dát další research, jo? Já mám SS? Já mám SS? Postavit. SS Panzer HQ? Tak asi jo, no, tak jako... Tak já si můžu dělat raketový testy, ty vole, s tím se rozkazím. O, pozor, ty vole, tady někdo chce být super velmoc. Já tak, ty vole, vyskoumám, co mi, jako, on mi to pořád říká, že můžu další výzkum, tak vyskoumám takový ty dobrý věci. Už se těším na nový volby, až mi padne ta strana. Zrychli to, prosím tě, trošku. Jo, sorry. No. Tak když tak to můžeš zrychlit ty, že jo? Jak? Mně to nefunguje, ten plus a minus. Pak ne, dej minus. Ne, já to taky by nemůžu kliknout. Tak nemůžeš no, tak máš blbý. Máš prostě smůlu. Create Luftwaffe command structure. Gehring's Luftwaffe is created! Ne! Co jsi to udělal? Ne, to fakt nepotřebuju Geringovu Luftwaffe. Jenom to ne. Nikdo nepotřebuje Geringovu Luftwaffe. Jo, ať jí velí někdo schopnej, ne? Nějaký to ten... Mě tady píše, že mám zvýšit ten, že mám zvýšit IC. Jak to udělám?
No postavíš další továrny. Já je právě stavím. Já jsem dal production na AI control. Vidíš, to by nebyl tak špatný nápad zase. Ať si to řeší sami. Já potřebuji dostat rakety. Počkej, tady to zpomalím. Weaver is killed. The uralský bombardér byl program na vyvinutí dalekonosného bombardéru pro Luftwaffe, který vytvořil a vedl generál Walter Weaver v raných 30. letech. Weaver zemřel v leteckém neštěstí 3. června 1936 a program skončil skoro okamžitě. Albert Kesselring převzal jeho pozici v Luftwaffe a zrušil většinu jeho designu a obrátil se na taktické bombardéry. Jako já chci být zlej, ale... Strategic bomber technologies will no longer be available. Ne, Ural bomber program dám. Počkat, prototypes, tak se... Ne. Budu pokračovat v tom programu, protože chci strategický bombardéry. Kvůli tomuhle to prostě šlo do kytek, protože Němci nemohli bombardovat továrny za Uralem. Dobrá, bro. I will not make that mistake again. Takhle, že by se to dotáhli do roku 37 a tam skončili. Protože i tak to bude trvat dlouho, když teprve uběhlo půl roku a hrajeme tu už asi hodinu. Proto pořád stopuje. Já se tady přečtu. Schmeling KO's Luis. What a fight. Jsem rád, ty vole. Prostě nějaký můj boxer KO-oval amerického boxera, prostě jo, za to mu dám železný kříž. Autarky for our economy. Our nation is lacking resources to defend the country. To je strašný, we have lost very low popularity. No, co budu dělat se svým životem? Expand our synthetic industry. Přijdu o 18 000 surovin. Mám jich 21, to přežiju. Kde vidím? Jak jsem ty populární? Dej politiku. No. Jo, počkej, to je organizace. Dej politiku a tam, jak máš ten koláčový graf, tak tam je popularita. 31%? Já mám 43%, ale tak mě musí mít rádi, jinak mají problém. You don't like me? I don't like your family. Oh, you don't like me? Well, that's too bad. Too fucking bad, bro. Počkat, Spanish Civil War, intervention, jasně, intervenujem. Co mám poslat, k jaký straně? Počkej, já to tady čtu. K nacionalistům, že jo? Myslím, že jo, no. Supplies nebo troops? Asi jde supplies, možná, nebo, no. Tak jestli jim chceš posílat vojáky. Poslal jsem jim vojáky. Dobrá tedy. No tak západní fronta už se připravuje. Protože Rus... No nebo bych mohl dobít Francii, jako to bylo. Nechat Anglii a jít ti pomoci s Sovětským sojuzem. Hele, můžu nějak popohnat tu válku s tím Švédskem. Můžu nějak vyprovokovat. Myslím, že když dáš intelligence, jako rozvědku, tam dáš Švédsko. No ho tady. Tak když tam nastrčíš špiony. Jako tam musíš naklikat send spy priority, tak buď to se tam můžeš pokusit o převrat. Increase threat, disrupt national unity a takovýhle věci, prostě jako tam můžeš toho, že jo. To jsem zatím neskoušel, to jsem nastavil na AI control. Když si to nastavíš na normál a dáš tam prostě to, začneš tam posílat špiony a tak dál, tak
teoreticky by si to mělo to. Už mám v jejich zemi špiony, který se soustředí hlavně na military espionáž. Jo. Hele. We have here a unique opportunity to inflict a severe blow to the Red Ogre. let's break the Reds. It's all over. It's all ogre now. Nenaleznul jsem zápalnou bombu. Já jsem dal pryč, no nic, ani zápalný bomby. Zrychlej to, prosím. Já z toho obchodu ve strašně moc věcech, ty vole. Počka. A hrozně drist k tobě. Počka, já jsem Hitler zasahuje, Hitler žádá akci, říká, že ztrácím čas a dělám příliš hloupých rozhodnutí. Obvinuje mě z toho, že jsem neschopný. Fašisti to vyhrávají ve Španělsku. Dobře. Že jo. Pod lepší než blbý komouši. Ale začíná olympiáda 1936. Let the games begin. Říkám to, půjdeš prdel. USA dostane gold medals for Jesse Owen event. Jak to ztratím 5500 supply? Já jsem v mínusu. Fakt. Jo, naši si to furt přibývá. A jo. O 300 za den, tak to jde. Takže 14. září 1936 a tady mám nějaký 8. party kongres. Rally of Honor. The invasion of the... Byly to tři hlavní témata na stranické schůzi v roce 1936. To jsou takový ty schůzy v tom Norimbergu, jak tam všude všichni stáli a ukazovali pravačkou někam nahoru do vzduchu. Jo, vím, co myslíš. Tři hlavní témata. Evil of Bolshevism. Přesně tak. Potřeba Německa být nezávislý na cizích zdrojích vzácných materiálů. A německé požadavky získat zpátky kolonie, které byly ztraceny po první světové válce. Už mám ve Švédsku 10 špehů. Reichspartie tak der Ehre. Zase 2500 supply, to mám srát nebo co? Ale jo, beru to. And in the end, Adolf Hitler did not shit supplies. Ty testovací zóny. Jo. Postavím dvě za rok a půl. Na tomu nejvyšší prioritu. Tak co bych to byl za Německo bez Faustweine? Co budem? Tak 1. ledna 1937, tady to uložíme asi pro dnešek, dáme pauzu, ne? Jako, nebo konec. Jo. Proč nás furt skáče production? Já nevím. Save game. S bohem Finsko. Reich 1937. Tak, ono, tohle to bude hodně nadlouho, takže já to budu muset nějak sestříhat a nechat tam jenom ty důležité části, takže my se uvidíme v dalším videu. To bude rok 1908. A pak 39 a v tom už se snad začne něco dít. Možná. Snad. Tak ahoj.